Nazdar. Všechno, co teď vidíte za mnou, vás dokážu naučit. S Photoshopem pracuju přes 20 let a za tu dobu jsem nabral tolik zkušeností, že to prostě musím předávat dál, protože Photoshop je super. Moje jméno je Tonda Mika a zvu vás na dvoudílný Photoshopový online webinář. Každý díl bude mít lehce přes 2 hodiny a bude napěchovaný informacemi. Společně projdeme krok po kroku úplně celý proces výroby téhle fotomontáže. Vstup na živé vysílání jedné části stojí 125 korun, takže kompletní webinář vychází na 250. Za těchto 250 korun budete mít přístup nejen k živému přenosu, ale také k záznamu po dobu 14 dní po odvysílání. Takže pokud si budete chtít něco zopakovat, nebo pokud zrovna nebudete mít čas ve vysílacích dnech, můžete si to později pustit, kolikrát chcete. Případně si můžete dokoupit trvalý záznam, ke kterému budete mít přístup na pořád. Budeme pracovat s nejnovější verzí Photoshopu 2024 a webinář proběhne ve dnech 13. a 15. srpna. Těším se, že se tam uvidíme. Photoshopu zdar.